Takže čau, tady Crazy Sisters. A vítám vás u nového videa, kde jste nám vlastně na Facebooku psali otázky a my je ve videu máme říct. První otázka byla od Abua, jestli jsme jedli někdy žloutek. Nejedli, nevím jak myška. Já ho teda jedla a pokud budete chtít, tak máme nátočové challenge, kde vzdáme žloutek, třeba banán a hořčici. Fuj, to bude hnusný. Ale jestli to budu chtít, tak to děláme. Bude sranda. Druhá otázka byla, třetí otázka byla od Davida Kopeskýho. Cítíš ke mně, že něco? ne. Za prvý jsi fake, za druhý máme samý důkazy, proč to měla něco cítit. Nejsi tak naivní krávě, aby jsme ti věřili, jo? Pa. Čau. Třetí otázka byla, nebo ne otázka, ale No, máme pozdravit Simču. Čau Simi. Nějaká otázka byla od Anonyma, nevíme, kdo to dával, jaký barvy jsme měli na hlavě. Já. Já jsem měla teda jenom tři. Jednou jsem si dala venku modrý družidlo, i když to jako není barva, jo. To ale tak to platí. Pak jsem měla fialový a červený, tak to jsou tak 3-4 barvy, co jsem měla. A ty? Takže, už je malé fotky, takže měla jsem zelenou hlavu, měla jsem, zelenou, černou, fialovou, růžovou, hnědou, blond. Blond mi chybí. Blond s černým podbarveným, blond s červeným. A to mám takovou smíšeninu něčeho, to se mi vůbec nelíbí, ale na blond tušit prostě nemůžu. Nám pište teda do komentů, dávejte lajky, odběry a co jsme koukali, že tam máme první video, 5 odběratelů a 22 shlédnutí. Takže i za to vám moc děkujeme a budeme rádi za každý like, koment a když jak co můžeme dělat, jakože o čem budeme natáčet, kosmetika, Jo, jak balíme kluky. 10 faktů. Ale to budou 2 díly, 10 těch, co zaberou a 10, co nemáme nikdy dělat. Takže to budou další úkol třeba. Pokud se na to dějí holky, tak třeba co děláte špatně kluku, protože my s klukama jsme trávili skoro každý den, jakože nejlepší kámoši, takže my o klucích víme docela dost. Takže můžeme být ty holky a my klukům jako jak na holky, jak na kluky. Takže hlavně, ale musíte si dávat ty otázky vy, jo? My nebudeme furt myslet, jako co máme dělat a tak. Teď úplně máme zmatek, protože nevíme, co máme dělat, co by se vám líbilo a tak. Takže musíte si hlavně říct, co vy chcete. Čau na Pepi. Čau.